Před týdnem, jako jsme tady byli, tak to ten rozhodčí fouknul, jako tohle. No právě, no. A to, a každý se tomu udivil. Honzis, můžeme potom dojít pro čaj? Dej mi tam dva cukry, za chviličku. Když to řeknu za chviličku, tak to nebude nikdy. Thank you.
Teď se musí krotit. Jinak ho natočím. Pustím mu to. Koho? Morio. Až mi cákne. Byl 20 minut Ja,
Thank you.
Vabbè,
jasně to chtěl. Čenda ho dál. Čenda ho chtěl. Thank you.
To jsem stihnul. Čenda. Thank you.
Ne, oni totiž, no, to by to nebylo.
Tam poslat znovu. Já mi jasný, jako, ale... Nepovedený centrum, on dobře jasný. Yeah.
Ty vole, to není 9 metrů, to je 12. To ne, ale 10 Mám tam cukr? Jo. Impaktová záležitost. Já jsem to tady dělala, jako by tam došlo.
Gracias.